15. července 2009 volila Rada České televize po 6 letech ředitele. Dosavadní ředitel Jiří Janeček, který působil za totality jako šéfredaktor táborského komunistického časopisu Palcát, byl jedním z kandidátů širšího výběru, kteří postoupili do druhého kola. V průběhu volby vyslechli radní projevy 5 kandidátů z užšího výběru. Kandidáti se představili v abecedním pořadí. V úvodu dusné atmosféry požádal radní Milan Uhde o hlasování, zda mohou být odložena saka. Razantní odpověď paní Fibingerové nepotřebuje další komentář. Já mám sako ještě kabát. Musím vás kolegou Uhde zklamat. A máte tam hezké sako i kravatu, prosím. Já jsem se ptal neformálně a je nesouhlas, samozřejmě se podrobím. Tak tady je potom hlasování většiny, takže já to můžu prohrát. Jeden projev nesouhlasu a... Děkuji, jste čentumem, děkuji. Tak, děkuji, to byla taková neformální vsuvka. Děkuji za to, že v době zjitřených emocí a politických tlaků zachováváte legitimitu, důstojnost a transparentnost volby generálního ředitele. Věřím, že vaše volba je hlasem české veřejnosti, nikoliv hlasem politiků a nikoliv hlasem lobbistických skupin. Úvodní slova první kandidátky v pořadí Jany Bobošíkové byla v příkrém rozporu s názory signatářů petice Stovky umělců, kteří vyslovili nedůvěru radě pro volbu ředitele České televize. Vážené členky a členové Rady České televize, jenom vy a nikdo jiný nemá v České republice ze zákona takovou moc, aby se mohl postavit tendencím, které škodí svobodě a demokracii, které devastují hodnotová schémata v myslích lidí, které brzdí svobodnou tvorbu názorů a jejich pluralitu a které nyní, 20 let po sametové revoluci, vytvářejí úřady občanů pochybnosti, proč vlastně těmi klíči zvonili. Kritická slova kandidátky odhalují skutečný stav poměrů, které pod vedením dosavadního ředitele v České televizi vládnou. Politické strany přežívají od voleb k volbám bez řešení klíčových společenských problémů. Přizpůsobují se zájmům podnikatelských skupin a veřejnému mínění, respektive mínění médií. Nové subjekty, názory nebo i vědecké poznatky tak nedostávají prostor a nevytváří tak alternativu, která by konkurovala takzvaným zavedeným politickým stranám bez kvalifikované, pestré a otevřené výměny názorů, není ale trvale udržitelný demokratický rozvoj možný. Jenom vy, členové Rady České televize, máte možnost ku prospěchu všem občanů této země přinutit politické strany, aby přestali sloužit lobbistickým skupinám a začali sloužit veřejnosti. Pokud Česká televize bude garantovat vysokou úroveň novinářské práce a zároveň poskytne politickým stranám pevně stanovený, nikým nemoderovaný prostor, ve kterém budou bez redakčních zásahů vysvětlovat své návrhy, nebudou jí moci ostatní média bez zvýšení své vlastní kvality vůbec konkurovat. Další z kandidátů, pan Hynek Chudárek, vyzdvihl potřebu ekonomické diety a mimo jiné řekl. Považuji především zajištění vyrovnaného rozpočtu po celou dobu funkčního období, a to při nesnižování objemu a i kvality výroby. Dosavadní ředitel Jiří Janeček ve svém projevu přiznal, že ne vše, co činil, bylo tak, jak mělo být, a opět sliboval, že své dosavadní chyby napraví. Čtvrtá kandidátka byla mediální odbornice paní Jana Kasalová. Je třeba vyrovnat se, řekla, se zděděným molochem množství drahých budov, promyšleně, racionálně a bez emocí. Další možnosti k úsporám vidí paní Kasalová ve zefektivnění při zadávání zakázek. Získané zdroje by potom použila například na zkvalitnění programu. Bylo jasné, že Radomír Pekárek, který hovořil o své profesní dráze v ČVUT, radní příliš neoslovil.
Po jeho vystoupení přistoupili radní k další volbě, ze které vzešly dva favorité, pan Janeček a paní Kasalová. Kola hlasování bylo odevzdáno 14 platných hlasovacích lístků a po přepočítání hlasů to dopadlo takto. Paní Jana Bobošíková 0, tedy hlasů, pan Chudárek Hynek 5 hlasů, pan Janeček Jiří 12 hlasů, paní Kasalová Jana 8 hlasů, pan Pekárek Radomír 1 hlas. Takže, vážení přátelé, dovolte, abych oznámil v napjaté atmosféře výsledek třetího kola hlasování. Bylo odevzdáno 14 platných hlasovacích lístků a výsledky dopadly takto. Janeček Jiří 10, Kasalová Jana 3. Po 30-minutové přestávce s vyloučením radního Uhdeho a veřejnosti, což samo o sobě zavdává příčinu k pochybnostem o regulérnosti, zvolila rada dosavadního ředitele. Pan Jiří Janeček nejevil žádné známky překvapení při jeho znovuzvolení do funkce generálního ředitele veřejnoprávní televize. Budeme se tak znovu dívat na seriály a filmy z doby totality, často v nejlepším sledovaném čase. Budeme je považovat za zábavné, i když vychvalují minulý režim a brojí proti demokracii, ve které 20 let žijeme. Budou dál chybět pořady věnované rozvoji demokracie, filmy o našich zneuctěných hrdinech v minulých 42 letech, kteří pro demokracii žili, za ní bojovali a svými obětmi vytvářeli naši hrdost. Česká televize by ale měla pokračovat v jejich demokratickém odkazu.